Ty jsi úplná vrnící krabička. Pojď sem. Tak je to správně. No, Klemán. Kde jsi to kotě našla? Koťata nás lidi ráda testují. Volíš zbraně. Která to bude? Vrnilko, už jsme tady. Tak pojď. Ne, vrať se. Přišla jsi o jazyk? Dobrý den, paní sousedko. Hledáš tohle? Proč nemáš ráda děti? Mám radši zvířata. Chtěla bych vyrůst tak rychle jako ty. Být dospělá a vyrazit za dobrodružství. Podle táty se bojíme toho, co jsme nikdy neviděli. Vrníku, ne! Je v lese úplně sám. Vrníku? Už není jakej bejval. On chce přežít. Taky tě mám rád.